Rozemleté stonky hadince se hodí proti průjmům. A co se týče cibulí, jestliže se podávají v malých lůstvích, teplé a vlhké, povzbuzují pohlavní činnost. Samozřejmě u těch, kteří nesložili náš slib. Je hodně příležitostí, při kterých používáš arzénu, bratře Severine? Ano, zajisté. Je to neobyčejně účinný prostředek proti nervovým potížím. Když se používá ve směsích v malých dávkách. A při dávce ne tak nepatrné? Smrt. Jakou činností se tento muž tady zabýval? Byl naším nejlepším překladatelem z řečtiny. Byl to muž, který se plně věnoval dílu Aristotelovu. Stýkal se nějak s tím iluminátorem Adelmem? Ano, zajisté. Pracovali spolu ve skriptoriu. Ale jen tak, jak to činí bratři. Ne jako... Chci říci, že člověk podléhá pokušení podle přírody? Nebo proti přírodě?